Dobrý večer, vážení diváci. Teď je na řadě týden podle v tom dnešním čtvrtečním politickém maratonu, tedy přehled komentářů, které já osobně za tento týden považuji za nejdůležitější. A první komentář je k Robertu Ficovi a reakcím politiků. To, co se stalo na Slovensku to nemusím popisovat, jo. prostě byl tam pokus o vraždu slovenského premiéra, normálně legálně zvoleného slovenského premiéra, který, který má osobnost, jakou má, to znamená prostě je poměrně extrovertní, rád vyvolává kontroverze, ale upřímně to asi voliče na něm právě baví. Že? Kdyby byl hodný chlapec z dědiny, tak pravděpodobně není premiérem. Prostý pokus o vraždu, který provedl jakýsi Cintula, se jmenuje Juraj Cintula, jaký 70 nebo 71 letý zneuznaný básník. A teď se tam ještě jako řeší a vyšetřuje a tak probleskávají pro nebo probublávají informace, že možná byl členem nějaký skupiny, prostě já nevím, nějaký organizovaný skupiny nebo více lidí, kteří si vzali jako za cíl zabít slovenského premiéra, aby všem bylo jako lépe. Co si o tom myslím, to jsem vám řekl mnohokrát. Nicméně, to, co chci okomentovat, je reakce politiků v Česku i na Slovensku. Na Slovensku samozřejmě z politiky co má vztek a emoce. Z politiky, viditelnými politiky, to znamená většinou členy vlády, jako zahnutí smrt, co má vztek a emoce. Je to jako logické. Vyní z toho opozici a média. A do určité míry samozřejmě mají pravdu, protože jako do určité míry, částečně říkám, jo. protože vyvolávání atmosféry nenávisti, představy, že jde o všechno, o budoucnost našich dětí a že s ta společnost skončí v rozkladu ekonomickém, morálním, společenském, bezpečnostní a tak dále, tak jako upřímně ty tendence tam byly. Já vím, že v politickém jako životě je dovoleno všechno, v politickém boji je dovoleno všechno, ale přeci jenom má to mít nějaké své hranice. Je pravda, že teď o stavu Roberta Fica neinformují lékaři, protože logicky lékaři nemohou, nebo informuje nemocnice prostřednictvím tiskových zpráv, které jsou odsouhlaseny okolím pana, pana premiéra i jim osobně. Nekomunikuje vůbec policie a prokuratura, tak je to prostě ve fázi vyšetřování. O těch okolnostech informují ty politici, takže ty se to můžou přibarvit a tak, ale nevíme. E, opozice samozřejmě se brání a média se brání, jako vždycky střelíte do médií, tak je to jak prostě hejno vrabců a teď se na vás jako potom prhnou jako supy, že, jo, že oni za to nemůžou, že jenom plní svoji demokratickou povinnost, což jako do určitý míry, jo, ale upřímně jako k, taky k tomu přispěli. Nicméně, dobře, Musí se to vyšetřit, co vedlo toho člověka k tomu pokusu o vraždu, jak to bylo, jaké bylo okolí, jaké byly indici a tak dále. A teď je předčasné z toho dělat nějaké závěry. Ta atmosféra ve společnosti není dobrá. A určitě k tomu přispěla. V Česku vlastně politici se chovají tak jako zvláštně. Jo. Oni vlastně říkají, atmosféra ve společnosti je špatná, tyhle věci se můžou stát, nebo mohou, ta atmosféra ve společnosti může přispět k takovému atentátu, pokusu o vraždu, ale my to tady máme trochu lepší, měli bychom to sklidnit, ale nesklidníme. Takhle jsem si to jako přeložil. A k tomu se začíná jako blábolit. Já jsem před pár dny, myslím, že to bylo v úterý nebo v pondělí, slyšel Markétu Pekarovou Adamovou mluvit na české televizi při nějaký debatě. Tam má nějaká redaktorka, jmenuje se Kroušková, která ta dává takový návodní otázky, jako jestli je ohrožená demokracie, co naše demokracie a tak. A Markéta Pekarová a Adamová prostě asi půl hodiny tam vyprávěla o důležitosti demokracie v našem světě a že musíme demokracii bránit všemi silami. Helejte, Takhle, proti tomu, nelze, než jako, proti tomu nelze protestovat, s tím můžeme souhlasit. Akorát mě tam vůbec nedošlo a vůbec jsem neslyšel, jako, jak se to bude dělat. Co konkrétně ta demokracie v tomhle pojetí jako je? Jestli, co to jako je? Jako blábolení o demokracii a důležitosti demokracie, to nám jde jako výborně. Proti tomu nelze protestovat, upřímně. No ale demokracie znamená v politickém slova smyslu také svobodné volby, také... Uh, Vláda s důvěrou parlamentu, no mimochodem taky schopnost těch ministrů, poslanců tu svoji práci dělat. Bez toho to jako nebude fungovat. Když demokraticky zvolíte parlament, který dá důvěru, demokraticky důvěru úplnímu pitomci, které je předsedou vlády, no tak ta vláda nebude moc, moc jako fungovat. Proti tomu nic, že jo? Ta Další věc, jako se týká dalšího blábolení. Já... Mám takový pocit, že už od dob Gustáva Husáka Miloše Jakeše mají naši politici, a i my jsme už na to zvyklí, jo, pocit, že když se bude blábolit o důležitosti internacionální pomoci nebo internacionalismu a, a, a budoucnosti v komunismu, to dělal Husák, Jakeš, Novotný, já nevím, jak se všichni tyhle poptentáti jmenovali, že blábolili o světlých zíckách a důležitosti poctivé práce a boje dělníků za... Uh, za spravedlnost a, a tak dále. To, to bylo přes všechny ty projevy, to bylo plus minus to samý. Uh, pak se přišlo s nějakou přestavbou a blábol se něco o přestavbě, akorát se nevěděl, co to jako je ta přestavba. Tak kdy Gorbačov vymyslel jako přestavbu společenského života, jako ekonomiky, politiky a tak, nějaký trochu jako zliberál, zliberálnění. A tady se říkalo pědestrojka, přestavba bude, pres, přestavba bude, A nikdo nevěděl, co to je. A já mám takový pocit, já jsem tady naznačil Markétu Pekarovou Adamovou, když jsem půl hodiny slyšel blábolení o důležitosti liberální demokracie, proti tomu nic nemám, ale mně to přišlo jako za toho usáka, jo, který blábol něco o, o, o socialismu s lidskou tváří nebo z, o socialismu a budoucnosti socialistický sociálně spravedlivý společnosti, no tak jako asi já nevím, jestli je někdo, kdo protestuje proti sociálně spravedlivé společnosti, akorát ty, ty komouši tohle hezký heslo prostě zrealizovali tak, že všem všechno sebrali těm bohatším a rozdělili to mezi ty ostatním, všichni měli stejně, no, tak to, to nevím. Budoucnost demokracie doufám bude dobrá, akorát ono nestačí o tom jenom blábolit. No. Ty eurovolby jsou za pár týdnů, 7. 8. června, nebo v podstatě za pár dnů, a začíná taková ta poslední fáze té kampaně, což je jako taková ta fáze, kdy se vytahuje špína, jo, aby ten protikandidát, když na něj má nějaké fotky nebo nahrávky nebo nějaké dokumenty nebo tak jako nějakou špínu, tak aby ten protikandidát už nestačil reagovat, jo? Aby, aby ho zostudili ve veřejným prostoru a oni ho nevolili. Fiala se k tomu nesnížil, ale já jsem jako poslouchal jeho projev který v podstatě spočívá v tom, že mluví o, jako, o důležitosti těchto voleb s ohledem na stav naší demokracie, což je stejný jako Markéta Pekarová, Adamová a spousta dalších lidí. A potom, že je naprosto zásadní a klíčovou otázkou těchto voleb vliv Ruska na Evropu. Jo? Že Rusko podle Fialy chce mít vliv na Evropu a ovlivňovat její politiku a dostat ji do svého područí. A to, že je kruciální otázka těchto eurovoleb. Takhle jsem, se jako, takhle jsem si to přeložil. Já Mám takový pocit, že ten fiala je posedlej dvěma věcmi. Jedna se jmenuje Babiš a druhý vliv Ruska. Jo. To, že Rusové jsou dobytci, který napadli Ukrajinu a vraždí tam lidi, o tom žádná. Ale upřímně já nemám žádný důkaz o tom, že by Rusové ani mě nějak nenapadá, jo, jestli se to někde děje, že by Rusové chtěli získat jako vliv nad Evropou. Jo. Já myslím, že na to Rusové úplně kašlou. Že jim je to v zásadě jedno, oni chtějí uchvátit tu Ukrajinu, a žádný vliv nad Evropou, Evropou nechtějí. K tomu není vůbec žádný jako důkaz. Jo. Ty teorie o tom, že přes Ukrajinu budou chtít útočit na pobaltské státy a Polsko a tak dále, tak ty se tady říkají už dva roky, ale upřímně řečeno, jako nic se neděje. Jo. Žádný takový projev nebo plán těch ruských představitelů jsem neslyšel. Jo. Ale to nemění nic na tom, že jsou to dobitci. To, to je jasný, že jo. akorát. Fiala to pravděpodobně neposlouchá, nebo to vůbec jako neslyšel, jo. Rusové opravdu jako nechtějí ovládnout Evropu. Já jsem si toho fakt nevšiml, k tomu není nějaký důkaz. To je taková teorie, která se tady jako omílá, ale to je jenom takový to blábolení, jo. V evropských volbách jde o něco úplně jiného, než o vliv Ruska. A já jako si nejsem jako úplně jistý, jestli to mají v pořádku, jo, ta koalice spolu, protože o vliv Ruska určitě nejde v těchto volbách. Rusko útočí na Ukrajinu, Evropa mu pomáhá a jestli Rusko něco teď nezajímá, tak je to politická situace v Evropě, obávám se, těm je to úplně jedno. A to, že jejich tajné služby někde budou verbovat nějaký agenty nebo novináře, to je možný, ale to dělali vždycky. Jo. Na, tom ta, na tom ta válka teď nestojí, to se nějak nezlepšuje ani nezhoršuje. A v těch eurovolbách kde o něco úplně jinýho. Že jo. Tam jde o otázky primárně ekonomické. A o otázku migrace to není. Není otázka vlivu ruská. My jsme to úplně popletli, že jo? Protože jako jestli budeme pokračovat v energetické politice tak, jak pokračujeme, to znamená ten jako opravdu ambiciozní Green Deal a uh, ceny, které prostě jsou, dejme tomu dvojnásobný, trojnásobný než Amerika, uh, nespojený státy nebo prostě další země, no tak Evropa bude hospodářsky zaostávat, že jo? To je jako jasný, že To není žádná debata, to bude dal další komentář k tomuhle tomu že Evropa jako s drahou energií dost těžko může jako konkurovat spojeným státům a dalším prostě velmocem, jo, ať už je to Indie nebo někdo jiný jako v těch technologických otázkách nebo Čína. To, to je otázka eurovoleb. Jo. A samozřejmě migrace z těch afrických států a tou balkánskou cestou, Uh, to, to, je otázka eurovoleb, protože ty tři frontální země, které to schytávají, že Cmá, uh, Řecko, Itálie, Španělsko, no tak logicky uh, to má jako hlavní téma a to jsou jako velké země Francie a Španělsko. A ty ostatní země to přerozdělení nebo ta povinná solidarita berou velmi jako intenzivně. Uh, to, to jsou témata evropských voleb. Nás se týká primárně ta energie. Ty uprchlíci nás to netrápí, respektive trápí nás případná platba za ně. Ale jako říkat tady, že jako hlavní téma eurovolep je vliv Ruska v, v Evropě, to je úplná hámotina. Mám takový pocit, že Petr Fiala opravdu posedlý Babišem a Ruskem. Jako, já chápu, že nemá rád, já taky nemám rád Rusáky, akorát oni po nás teď nic nechtějí, opravdu ne. A když jsme u té elektřiny, tak další komentář. Jo. To, že struktura našeho hospodářství, respektive průmyslu, není optimální, to víme. To, že nám klesá průmyslová výroba a ten pokles je tažený těma autama a tou, tou souvisejícími výrobami, to víme. Že se nám prostě nedaří jako zvednout jako průmyslovou produkci, to je prostě pravda. Jsme jako v recesi celkově, ale ta, ta čísla té průmyslové produkce nejsou optimistická. Jsme nejprůmyslovější země v Evropě, tím se jako rádi chlubíme, ale to bylo k chlubení v okamžiku, kdy jsme tady měli jako relativně levnou energii, respektive levnější než konkurenční země. V okamžiku, kdy se to ukázalo jako nevýhoda, protože teď tady máme jako dražší elektřinu, než mají okolní země, jo, nebo srovnatelné země. No tak jsme začali jako přemýšlet, že to, to nějak teda uděláme. Jo. A neudělali nic, jo. to zastropování cen energetická politika je prostě blbě, to víme, to prostě jako ministerstvo průmyslu a v obchodu nezvládá srovnatelné ceny energii prostě nemáme, je to tady příliš drahý. Tak se začalo povídat o tom, že potřeba rychle měnit tu strukturu průmyslu. A že když ty energeticky náročné výroby nějak jako zadotujeme, jo, že to, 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 to jako skláře a oceláře a tak dále, tak se jako získáme čas na to, aby se změnila struktura průmyslu a aby jsme se pohnuli jako Moderním, jako moderním směrem, jo, technologickým a digitalizace a umělá inteligence a prostě výroby nebo činnosti s vysokou jako přidanou hodnotou. No tak já nevím, ale ten vlak té moderní ekonomiky jako frčí, akorát nás dost míjí. Jo. Já jsem se koukal na takovou věc, jo, datový centra, oni se mlákají, datový centra, dokonce tady se prejedná s Microsoftem, aby tady měl dat datový centrum a že to potom jako sebou přinese zase prostě takový ten multiplikační efekt, že nejen ty lidi, kteří tam budou pracovat a dostávat mzdu, že je to dobrý pro Čechy, ale taky budou mít spoustu dodavatelů a tak. Akorát ono to zase bez té levní elektriky nepůjde, jo. Jo, to, to, to je přesně ten důvod, proč se nemusí snažit, dokud tady budeme mít ceny energii takový, jaký máme. Tak tady žádný datový centra zahraničních firm nebo nějaký centrály nebudou, jo. To, to je jako logický. Já jsem četl takovou studii, jako komentář, že v roce 2030 datový centra v Evropě budou spotřebovávat 14 až 18 celkově vyrobené elektřiny. Jo? No tak podívejte se, kam můžete ukládat videa, že jo, a jaký obrovský databáze zpravují firmy, státy a tak dále. Ty datové centra, ty úložiště budou spotřebovat skoro 20% jako celkový produkce elektřiny. Tak my produkce elektřiny, tak mi jako vysvětlete, jak by v Česku mohlo být velký datový centrum, když máme jako nejdražší elektriku v Evropě skoro. To prostě nesmysl, protože hlavní, hlav, hlavní jako náklad těch datových center jsou ty, je, je ta elektřina. A jsme tam zase, kde jsme byli, že jo? tak to už můžeme vyrábět jako ocel, že jo, protože tam je hlavní náklad taky elektřina. A to je furt dokola. Jako ten vlak technologického rozvoje jede, letí. A my pořád říkáme, že to chápeme, že to mu rozumíme, že je potřeba do něj naskočit. Akorát by mě zajímalo, jak to chtějí udělat. Kdy tam chtějí jako skočit. To je jak s tím blábolením o té demokracii. Já s tím souhlasím, že, že je potřeba demokracie. Akorát nevím, jak se to v hlavě Markety Pekarový, Adamový jako realizuje. Jo, to, to, ta podpora té demokracie. Nevím, opravdu nevím. Já opravdu nemám rád Rusák. Akorát si opravdu nemyslím, že hlavním tématem eurovolep je vliv v Ruska v Evropě. To si teda opravdu nemyslím. A co se týká budoucnosti jako české ekonomiky, tak ono to bez té levnější elektřiny nepůjde. A ten vlak, který okolo nás sviští toho ekonomického rozvoje, jo? jako sviští, pořád jede vedle nás, pořád do toho můžeme nějak naskočit. Akorát, prosím nás, vysvětlete mi, jak to uděláme, v, jaký rychlosti, v jaké rychlosti a ve které stanici. To bych byl rád. A teď krátký komentář. No, Mezinárodní soudní tribunál v Hágu bude rozhodovat o návrhu hlavního prokurátora vydat zatykač na představitele hnutí Hamás a izraelského premiéra Benjamina Netanyahua a izraelského ministra obrany. Ten Mezinárodní soudní tribunál v Hágu jako stíhá trestní činy, trestnou činnost lidí, kteří se dopustili trestní činnosti chráněný ve mezinárodním právem veřejný. V naprosté většině případů je to genocida, válečné zločiny a tak dále. A ten Mezinárodní soudní tribunál samozřejmě je normální soud, který může ty lidi odsoudit na doživotí a, a také celá řada třeba těch exponentů jugoslávského konfliktu, jo, skončila skutečně v hágu ve vězení. Ten soudní proces prostě trvá léta a teď Petr Fiala vyjádřil jako zděšení nad tím, že Benjamin Netanyahu a ten ministr obrany by mohli být zatčeni, jo, že kdyby ten soudní tribunál přisvědčil tomu prokurátorovi, tak by vydal zatýkáč, když se Benjamin Netanyahu a izraelský mistr obrany někde objeví, jak je se berou, a pošlou, pošlou do, do, do Hagu. A on vyjádřil jako zděšení nad tím, jak se to mohlo stát a že agresorem je Hamás. A zase, jo. To, že agresorem je Hamas, to víme, to je pravda. byly odporné útoky v říjnu minulého roku na civilní cíle v Izraeli jen tak, proto, že chtěli zabíjet, že chtěli šokovat a že chtěli zabíjet. To je samozřejmě mimořádně odporný a o tom není žádná debata, kdo je vyníkem, kdo stál u toho jako začátku toho konfliktu. Ale to přeci neznamená, že automaticky mají imunitu všichni za cokoliv z té druhé strany. To, že se Izrael brání, to je pravda. To, že se Izrael rozhodl to, to, to pásmo gazy vyčistit od těch teroristů a skladů zbraní, nějakých podzemních chodeb a tak dále, to je pravda. To, že tam trpí ty civilisti, to je taky pravda. Ale to, že začal to Hamas, přeci nemůže znamenat, že v průběhu toho konfliktu se Izraelci nedopustili válečných zločinů. To takhle nefunguje. To je stejné, jako kdybyste řekli, rusové napadli. Uh, Ukrajinu a proto Ukrajina může dělat cokoliv vůči ruským vojákům. Nemůže. Jo, i práva ruských vojáků v zajetí má, má nějaký prostě pravidla daný mezinárodními kon, konvencemi. To, že je rusáci napadli, to nikdo nespochybňuje, to je pravda. Ale pokud zajmou ruský voják, jak je nemůžou povraždit, musí, mu, musí, s nima zacházet podle ženevské konvencí. To prostě takhle je. A pokud to dělat nebudou, tak se dopouští válečného zločinu. Úplně stejně je to u toho Izraele. Tak já nevím, z čeho je zděšený, když prostě ten soud takhle postupovat musí. Já samozřejmě nevím, jestli je vydaj, jestli je to doložený, že oni nařídili válečné zločiny. To já nevím, to ví ten prokurátor. Ale dopředu říkat, že je to blbost, protože oni byli napadení. To je stejně chytrý, jak říkat, že Ukrajinci můžou uříznout ruským vojákům hlavu, protože je napadli. No, oni je napadli, ale musí se k tím chovat v souladu s mezinárodními konvencemi, jak se třeba se zajatými vojáky zachází a nemůžou třeba používat zakázané zbraně. Že? To nejde. To takhle nefunguje. Tak naši představitelé jsou zděšeni z toho, že Mezinárodní soudní tribunál bude zjišťovat. Jestli nedošlo k válečným zločinům nebo nějakým zločinům proti lidskosti na území gazy. Já z toho teda zděšený nejsem. <tým>